jsou různé teorie, že pár je jako synchronní až tehdy, když jsou synchronního mikroorganismy třeba, tak jako se můžeme tohle z toho posunout na tu úroveň mozku, kdy když ten mozek si nerozumí a neumí se sehrát na nějakou úroveň, tak prostě to nebude úplně třeba klapat jako. Ale teď je otázka, jak třeba tohle z toho vůbec testovat, tak podobně, ale myslím si, že to bude fascinující výzkum do budoucnosti. Vítejte na podcastu Brain VR. Jsme vaši hosté, Vojta a Krištof. Už se vám tady snažíme 10 minut nahrát intro, no, ale prostě vůbec nám to jde. Hrozně se smějeme a to je taky důvod, proč to děláme, protože se máme je u toho... Je to hrozně zábavy. Jo, máme u toho strašný srandy. Každopádně, ten náš cíl je to, že my se snažíme zlepšovat naší každodenní zkušenost s prožíváním reality. A používáme k tomu nástroje, jako jsou neurovědy, jako je filozofie a všechno, co nás baví. A touhle formou to taky sdílíme s ostatníma. Přejeme příjemný poslech. My jsme ještě pořádně nezmínili, co vlastně se teďka děje s naším podcastem a tak dále. Nám vlastně začala po tom, co jsme dokončili bakalářku a tak, druhá sezona a hrozně moc nás to baví, tak jsme si řekli, že bychom to chtěli nějakým způsobem ještě pozvednout, že bychom to chtěli mít udržitelný a že bychom v budoucnu chtěli mít lepší techniku a studio a tak podobně a třeba se tím i živit plus nějaký další věci. Takže jsme se rozhodli, že bychom to chtěli nějak monetizovat. A co jsme teda udělali? Hele, založili jsme startovač, kde vlastně každý, kdo by chtěl, tak má možnost nás podpořit třeba jenom stovkou. Jo. Stovkou. A funguje to na vlastně principu Patreona, že ta stovka chodí vlastně každý měsíc, můžete to odhlásit, kdy chcete. Ale to není jediná věc, samozřejmě. Budeme hrozně vděční za jakoukoliv podporu a to je i hodnocení. A hodnocení je právě to, co nás v algoritmech, jako třeba na iTunes, Castboxu, Google Podcasts a tak podobně, posouvá nahoru a je to pro nás velice hodnotné a vlastně nemáme jinou šancí se dostat do mozku a uší ostatních lidí. A my vlastně bychom tohle neříkali, kdybychom si už teďka nemysleli, že to má nějakou hodnotu a že vlastně to někomu, jednomu tomu člověku, což byl náš cíl, třeba pomůže. A lidi nám občas prostě napíšou, že jim to pomůže. A my jsme hrozně vděční a chtěli bychom tohle posouvat prostě dál a moc nás to baví. Přesně tak, protože lidi nám posílali skvělou zpětnou vazbu, která je plná stimulů pro naše další tvorbu, pro náš další zájem. A už jako tímhletím směřujete naše mozky k počítači a ke studiím, které se budeme zabývat. No a dneska se taky budeme zabývat studiema. Přesně tak. Takže jakýma studiema se budeme zabývat? No hele, co máš ty? Já jsem si připravil. Hrozně zajímavá věc, která má něco společného s mojí bakalářkou. Takže asi nastíním, jak funguje zánět v těle. Vlastně zánět se projevuje tím, že se přeaktivuje imunitní systém. Je to součást imunitního systému a nám to jako kdyby vysávalo energii z ostatních našich orgánů. Takže nám pak funguje mozek hůř, poškozují se nám tkáně a tak podobně. Samozřejmě zánět je něco fundamentálního, co potřebujeme pro náš život, jinak by nás zabili všechny nějaký mikroby a tak dále. Takže my to musíme mít na určitý úrovni. Jenomže se v dnešní společnosti ukazuje to, že jsme přezánětliví v podstatě všichni, nebo všichni dost lidí. A máme jako kdyby nevhodnou aktivaci tohle z toho imunitního systému. A takhle vznikají, se ukazuje, že to je jeden z mechanismů vzniku psychiatrických onemocnění a vlastně depresí a úzkostí a tak dále. Proto je vyšší a vyšší prevalence těchto nemocí v naší společnosti. No a co se ukázalo je, že v rámci vzniku nějaké hygienické hypotézy, hygiene hypothesis, která vznikla v roce 1989, ta hypotéza vlastně vyslovuje to, že potřebujeme nějakým způsobem mikroorganismy, který v dnešním způsobu v společnosti ničíme, jako jsou prostě látkama, jako jsou mejdla a tak podobně a nemáme jich v podstatě dost, což by se zdálo jako super věc. No, antibiotika, že jo? Antibiotika, přesně tak. Tak se zjišťuje, že prostě vznikají autoimunitní onemocnění na základě téhle hypotézy, jako je třeba astma, alergie, ale právě se ukazuje, že to možná bude i deprese a úzkost a tak podobně. A vědci teďka v půdě objevili tuk na jedné speciální bakterii, která se jmenuje Mycobacterium vaccae. A ona si ten tuk tvoří kolem sebe
a vlastně dřív ty lidi se v té hlíně tak nějak hňátali a pak třeba si volizovali prsty, prostě to měli jako nějakým způsobem v kontaktu sami se sebou a neměli tam mejdlo, takže to nemohli umejt, že jo? Nebo pak volizovali prsty někomu jinému. Přesně tak. A pak vlastně jedli s těma rukama a tak podobně, takže tyhle ty vlastně bakterie, které pro nás jsou pozitivní, do sebe začaly dostávat. Mm-hmm. Takže to byl takový daleko provázanější ekosystém. Zase daleko provázanější, přesně tak. Přesně tak. A což se ukazuje, že je strašně jako důležitý. A vlastně tyhle ty bakterie, tenhle ten tuk těch bakterií umí neuvěřitelnou věc. A to je to, že reguluje tu nevhodnou aktivaci toho imunitního systému. Mm-hmm. Regulujou tu nevhodnou zánětlivost. Mm-hmm. Takže když jsme přezánětliví, tak ono to začne regulovat ty na genový úrovni, vlastně ty linie, které se aktivují, tak ono je začne inhibovat, prostě se navážou na receptor a inhibuje to. A vlastně to je pro nás strašně důležitý v rámci nějakých psychiatrických onemocnění a tak podobně. Takže z toho mi plyne, že ten mikrobiom, ty mikrobakterie, které máme ve svých střevech a které jsou naší součástí, protože my nemáme jenom ve střevech, ale i na kůži a v různých tkáních a podobně, tak produkujou pro nás třeba i výhodné látky, které ovlivňují další jakoby systémy v těle. A tak, jak se k ním budeme chovat, tak oni nám to budou vracet. Protože přece jenom v tom střevě, takže celá civilizace bakterií, který podle toho, jak my se k ním budeme chovat, buď budou pracovat víc a efektivnějc, nebo prostě se budou líně valet na gauči a nebo třeba budou rozbíjet to, co jsme jim postavili. A ještě jednou, jak se jmenuje ta bakterie? Jmenuje se Mycobacterium vaccae. Super. A je to je vlastně něco jako mezi bakterií a houbou, ne? No, je tam myko, takže možná jo. Tak určitě budeme pak poskytovat nějaký další info, co se týče tohoto výzkumu, protože si myslím, že je docela zajímavý. A já jsem si pro tebe taky připravil jeden výzkum, super, jednu studii. A to je, že teďkonc poprvé vědci měřili aktivitu dvou mozků v synchronizaci. Wow. My jsme tohleto měřili dřív jenom v rámci jednoho mozku, jsou to normální funkční magnetické rezonance, to jsou takový ty obrázky, kde je obrázek mozku, který je rozsvícený v několika regionech. A jsou takzvané mapy, jako už jsme se bavili na podcastu o síti pozornosti, o síti default mode network. A tyhle ty mapy tak se aktivují vždycky v nějakém vzorci, který je vlastně jenom populací neuronů, která se synchronizovaně aktivuje v určitý frekvenci. No a teďkonc vlastně věc se napadlo s pokrokem technologie, říká se takzvaný hyperscanning, kdy oni měřejí aktivitu ve dvou mozcích zároveň. Protože proč, když můžeme korelovat aktivitu v jednom mozku, proč ji nekorelovat ve dvou mozcích? Aha. A oni vzali terapeuta a pacienta při muzikoterapii, kdy si ten pacient zpracoval nějaký problém a měřili jejich aktivitu mozku. A zjistili, že se synchronizovali vlastně ve frontálním lolku v momentech, kdy se zpracovávaly nějaký hraniční emoční situace. Tam probíhala vazba mezi tím terapeutem a pacientem a vlastně to dost usnadňovalo ten celkový přístup k tomu problému. Takže ohromně zajímavá věc, něco podobného, o něčem podobném se nám zmiňoval Filip Tilš v 29. díle podcastu o psychedelikách, kde jsme zmiňovali kolektivní zkušenost. Vlastně, že ta fenomenologie té psychedelické zkušenosti má vždycky nějaký společný rysy pro všechny její účastníky. A oni to ve skutečnosti vyrazili měřit do Jižní Ameriky, ještě se tam budou vracet a bude to přímo studie, která bude víc dat, a budou měřit aktivitu mozku šamana a účastníků té ceremonie. Všichni na sobě budou mít vlastně EEG čepičku a právě budou měřit to napojení, který tam vzniká, ta projekce, ta výměna těch informací. A mě vlastně na tomhle tom hrozně fascinuje, jak my se na to ještě můžeme podívat jinak. Protože hrozně hulvácky je to nazvaný telepatie, ale my to můžeme vystavit jako seriózní vědecký koncept. Protože každý člověk tak disponuje zrcadlovými neuronama, například, kdy já kopíruju výrazy v tvém obličeji a ty kopíruješ moje výrazy, kdy se usměju, tak se usměješ taky, to se nám ptává často. A další věc je, jsme se bavili o mikrobiomu, tak si vyměňujeme mikrobiom, neustále tam probíhá nějaká interakce a čím víc času spolu strávíme, tím vždycky vzniká nějaká kolektivní zkušenost. Naše mozky se synchronizují a budou vlastně aktivovaný víc stejně, proto se stává, že lidi v páru, který spolu jsou už hodně dlouhou dobu, tak mají stejný návyky, stejný koníčky a má to obrovský vliv na ně a na jejich prostředí.
No a to je povaha té kolektivní zkušenosti. Jo. Že tam probíhá vždycky nějaká informace a my na ní máme tendenci odpovídat, protože to je součástí našeho prostředí. Mm-hmm. A ten sociální stimul je pro nás ohromně důležitý. Takže já jsem moc rád, že tyhle ty studie teď probíhají, mm-hmm. že ten výzkum probíhá mm-hmm. a je to nějaký další level v poznání o tom, jak funguje jo. mozek a jak funguje nějaký jako mozek v tom sociálním společenském mm-hmm. kontextu. Mm-hmm. No, to je díky moc za studii, to je teda hodně jako fascinující. Já jsem věděl samozřejmě o tom jenom s Filipem Tilšem, jak jsme mluvili o té expedici neuron. Ale tohle to mě napadá spoustu dalších jako interpretací a spoustu nápadů, co by se mohlo zkoumat v rámci třeba párů. A mě to vlastně baví v rámci třeba, jak jsem mluvil já o mikroorganismech. Mm-hmm. Tak vlastně jsou různé teorie, že pár je jako synchronní až tehdy, když jsou synchronní jeho mikroorganismy třeba. Mm-hmm. Tak jako se můžeme tohle to posunout na tu úroveň mozku, mm-hmm. kdy když ten mozek si nerozumí a neumí se sehrát na nějakou úroveň, tak mm-hmm. prostě to nebude úplně třeba klapat jako. Mm-hmm. A teď je otázka, jak třeba tohle to vůbec testovat, tak podobně, ale myslím si, že to bude fascinující výzkum do budoucnosti. Mm-hmm. Takže díky moc za studium. Jenom k tomu ještě moc hezký řídí muzikoterapie, jak jsme se o ní bavili. To jsem se chtěl zeptat, co to vlastně je muzikoterapie. Muzikoterapie no. je to, že ty vytváříš takový jakoby setting, prostředí, aha. kde se je ještě snaží se vlastně naladit mezi terapeutem jasně. a tím pacientem. A je to hrozně zajímavý, protože je obecně strašně zajímavý, jak mozek funguje při poslechu hudby. Mm. Nám se nějaká hudba líbí, nějaká se nám nelíbí. A když se nám ta hudba líbí, tak ten mozek funguje v takový symetrický, synchronní aktivitě. A když se třeba pustíme techno nebo něco, na co nejsme vůbec zvyklí, tak disponuje vyšší mírou desynchronizace. Mm. Je tam ty prostě neurony tam střílejí jeden přes druhý a je tam takový hrozný chaos. A ve výsledku se nám tenhle ten prožitek líbit nebude. Hmm. Ty líbivý prožitky jsou vždycky jako synchronní a jsou takový jakoby klidný a jednotný a stejný. Hmm. A to je moc zajímavý. To je hodně zajímavý. To je zase nějaká úroveň synchronizace. Super. Tak jo, tak určitě tyhle věci, až budou další studie, my rozvedeme dál, protože si myslíme, že jsou hodně zajímavý. Hmm. A máš k tomu ještě něco? Ne, teďkonc mám věc na tebe. Ano. A to je, na co se teďkonc můžou naši posluchači těšit, na nějaký další díl. Jo, hel, to je něco, co máme dlouho v hlavě a já jsem jako moc nadšený, že tohle z toho vzniklo, protože to je něco, co je nám velice blízké a je to vlastně díl o svobodné vůli, kterou jsme tak nějak občas nakousli, ale teď se tomu věnujeme celému dílu a ten díl je vlastně, má dvě části. První je samotná svobodná vůle a ta druhá část, tam rozdělíme nějaké vesmíry a tak podobně. Je to nějaký debrief, kde vlastně jsme oba dva měli trošku jiný názor a teď se snažíme přijít nějaký společný konsenzus. Takže se máte na co těšit, je to náš pohled, je to náš koncept a přesně, my jsme ohromně rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu, kdy se o tom můžeme pobavit a když se zjeví někdo, kdo má úplně opačný názor než my, tak jsme úplně nejradši. Samozřejmě můžeme se o tom bavit další hodiny a hodiny. Nikdy to nestihneme rozebrat v rámci třeba jednoho dílu. Není to jednoduchý. Přesně tak. Takže moc si vážíme toho, že nás posloucháte. Doufám, že nebo věřím, že třeba dnešní díl vám něco dal. A kdyby jste si mysleli, že nějaká informace z tohoto dílu by někoho mohla obohatit jakýmkoliv způsobem, tak vás poprosíme, vlastně budeme moc rádi, když nás někde zazdílíte, když okomentujete naše videa, která se můžete pustit na YouTube nebo naše podcasty, že nás ohodnotíte, když s námi nějakým způsobem budete interagovat. Moc si toho vážíme a i tímhletím posouváte naši tvorbu nějakým směrem. Jo. Takže moc díky. Jo, díky moc, mějte se krásně. Premiér.